Vítám dneska samozřejmě u streamu na Stardew Valley. Tak, pustíme se do dalšího přestavování farmy. No to není tak nějak přestavování, ale samozřejmě rozšiřování. Každopádně, minule jsme si koupili samozřejmě, nebo zaplatili jsme si rozšíření toho baráku, který my tady máme. A jenom takový menší dodatek na začátek. V tuto chvíli vykoukáte ten stream, samozřejmě se to ukládá do záznamu, ale i tak. Tak je pravda, že na YouTubeku není zatím původní díl. On je problém ten, že v podstatě ten stream, který vlastně jsem tady nahrával nebo dělal, tak on se rozdělil na dva party. A jde o to, že ty dva party já jsem oba dva uploadoval na YouTubeko, byl s tím trošičku problém. A ty party si spojují, takže oni sice jakoby vyuploadovaný jsou, ale ještě prostě nejsou prostě ještě hotový. Takže to zase samozřejmě bude, já všechno dodělám, tak jako vždycky všechny záznamy se snažím z větší části prostě dodělat tak, aby vždycky byl záznam na YouTubeku. Takže asi tak. Každopádně, máme tady nějaký geody, to znamená, to si necháme rozbít. Stejně tak máme tady ten coffee bean. A ten bychom mohli teoreticky položit. Ten by se mohli, jo jasný. Já vám to píšu, že když se položili té 5 coffee beanů do toho, honem, do sudu, tak by se z toho mohli udělat kafe. No vtipné samozřejmě je, že nám, teďka uvidíme, co se stane, když to zasadím, já vůbec nevím, jak dlouho to roste. A ono už je na 20. Jo. To je špatný. Jo, oni to nepíšu ani, jak dlouho to roste. Zdravím tě Gudíku a zdravím tě Dodos Game. Vítám vás oba dva. Víte, co tady je trošičku strana, mě to tady píše jako, že jsou offline, ačkoliv už jsem online dám, no tak to je jedno. A vrně na 20. Nevíte náhodou někdo zde přítomných, jak dlouho roste kafe? Jak dlouho to trvá, ještě vyroste? Mě by se to nechtěl samozřejmě plantovat, kdyby, nebo jo, plantovat, no bombu maximálně tak. Placovat nebo prostě jakoby zasázet zrovna když to, když by mě to mělo poschnout nebo prostě uhnít, prostě klasika, že bude podzim. A tady jde o to no, aby mě to vyrostlo. Jež to jsem nechtěl, že já se tě omlouvám. I planted this a little pot or outback. Ty jsi něco zasadil, venku jsi normální, kdo ti to dovolil? Ty vole. Ok, co se stane, když udělám teďka tohle? Tak tady někdo nemá jaksi pořešený. Magic skriptiček, ona mi dá dárek a jeho vrátím a ona za ně pojkuje. V pohodě. Lidi, nemáš vůbec zač. Což je? Za bakovým nádražím je skala, tam si našel něco, něčemu by se dal. Počkej. Něco, co nevím, k čemu by to mohlo být. Dobré, koukne se tam. Já se zamrku, dobrá. Já vím, že by tam měl být, říkám, tam by měl být, jo, Robin už tam maká na baráku. A tam by měl být, ale nejsem si tím jistý, tam nějaký ten vstup do těch bažin, či co to je. Takže na to se může mrknout, A tady od to no, tady od to, co tam bude, uvidíme. Tak, já se tady rozbil branku. Tak. Tak ošáčený zvířata, mrkaj se tam samozřejmě, tohle může být zajímavý, já nevím, taky fakt netuším, co tam je. Když jsem se tam když jsem na to klikl, tak jsou tam jenom tři otazníky, aha. Dobrá. No něco zajímavého, něco tady úplného. Tak, Milka. Tak, teďka nevím, od tebe jsem bral co, ale od tebe ještě ne. Pojď, výborný. Nebo šát samozřejmě zase klasická. To je na prdže, stejným tlačítkem jakoby na ošahání, to jsem nechtěl. Na ošahání těch zvířat, tak se mi otevře i nabídka, jestliže už jsem jenom ošel, tak se mi otevře jejich nabídka, jakoby že můžu prodat a tak. Což je... Což je na prno. Ty vole, jsem nechal, běž, zlej zpátky. Jsem nechal otevřeno. Tak nějaký to oak reziny.
Tyjo, zase nám tady porostlo to, jo. Obilí, výborný. Mám u sebe. Já jsem tam mal semínka, ale sakra. Nevadí. My jsme si tam minule nechali tu kukuřicu. To je pravda. Takže na tu se mrknem, tu je potřeba pořádně pobrat. A mrkneme když tak na to, no. Samozřejmě nemusíte se bát, na magický les jsem nezapomněl. Takže tam se samozřejmě podíváme taky, ačkoliv už to více mě nepotřebujem. Ono se to hodí furt, jo. Navíc já vůbec nevím, jaký bude další to rozšíření toho baráku, co to bude stát o ten sklep. Takže to se samozřejmě uvidí. Je potřeba co nejvíc hold, nedá se nic dělat. Tak, už to máme jenom 20, to je málo celkem. Zásek, nevím co to bylo. Tak, zasadíme. Tak a jdeme na to, já toto je naházím do mašín a jdeme pozbírat kukuřici, no. Protože to je tady celkem dost. Ježba, já jsem pro vajíčka, tak jsi normální kamelzy. Počkat, Siri, tohle ani náhodou. Mlíka. Jo, jasně, mlíka. Tohle a majonézy. Výborný. No už to začíná být tolik, že já už se tomu ani pořádně neorientuju. To je pruser. Tak. Další rozšíření na baráku. Sklep, řetí vizi, pozkám. To je ono. Ještě nějaký pořádný protihlukový stěny a myslím, že to je celý. Tak. A já jsem si nějakou nechtěl nechat, že? Je tu marmeládu. Nevím, jestli... Ne, nemám ju. Jednu si necháme, já nevím vůbec, jestli to do nějakého komunitního centra je. Jestli jakoby to tam něco z toho mám dát. Ale hodí se to může. Nemusí, ale může. Tak, výborný. Dobrý, tohle si hodíme dom. Já samozřejmě potom zajedu ještě k tomu kováři, abych mu dal rozbít geody. Jinak já se budu muset nějak rozhoupat konečně a začít dělat více videí z různých her, protože zatím jsme tak nějak fakt zakysli u toho sadevalí. Je teda pravdou, že já poslední dobou vůbec nemám čas. A jsem rád, že vůbec tak jak to jako dělám aspoň něco doma, když už nic. A případně by se potřeba mohli rozšířit streamy, nebo by se to mohli kombinovat. Samozřejmě já se budu furt snažit to nějak dělat. Štve mě to, no, ale samozřejmě osobní život je furt přednější, no. To se nedá nic dělat. Tak. A nebo dát výpověď z práce, to taky možnost, jo. Tak, máme tady dneska danu, dneska tady dana není! Kdo mě bude líhat kukuřicu? Tak jo, budem doufat. Ale vypadá to dobře celkem. Aby čekali napínavé zážitky. No asi gudíku, tak jako, co jsi čekal, jo? Experiment nikdy končí. Je potřeba furt pokračovat. A Natka to je dneska není, no. Ani minule nebyla. Tak. Už má rád, já jsem rád, že to vystrašilo 20 vran. O to je to tady, ne? Sakra. Oh, bože, když tohle dodělám. Já jsem fakt musí pořídit ty... Tady máme jednu hodinu. Mě jde o to, abych to stíhal vůbec k tomu kové. He, ty jsi nevzal kukuřicu. A se to vůbec stíhali k tomu.
Tak, já doufám, že tady z té řady jsem mi bral vše. Jo, tady. Ježišmarja. Jo, vypadá to, že jo. Gudíku, já nevím vůbec. Možná mě podvádí s jiným streamerem, co já vím, netuším. Nebo uvidíš jako tady na streamu. By se divil, člověče. Tak. Říkám, tady tohle bude větší sranda, až tady prostě budou ti skřítci, ty jablíčka a prostě mě to tady budou sbírat. Já to se fakt těším. To už by mě potom ani nebude štvát, kdybych měl třeba jako extrémně velkou farmu, vyloženě tam mít hodně těch řádků, hodně těch prostě surovin, co tady budu pěstovat. A produktů. Tak by mě to tak moc nevadilo potom, protože já už bych se ani nemusel starat ani o to, že jo. Nemusel bych to zalívat, nemusel bych to nic vlastně. Už bych to mohl jenom třeba, já nevím jestli to bylo skladovat do beden, to je možný. Takže si chci to akorát vybrat z bedny a prodat, to je celý, že jo. Už má, to jsem nevzal, tak výborný, když se na to podíváme. To je samozřejmě meda, musím vzít meda. A vypadá to celkem fajn. Tady teda jako, tady mě to poletuje. Kukuřice, ty vole, to bude dobrý. Ha, můj ty bože, dobrá, pokračujeme no. Tak. No já doufám, počkám, znovu do kolika, do 5 nebo do 6? Do 4. Prdele práce. A v tom muzeu? Tam máš do 6. Nic, no, tak si trošku pohnem. To pak dodáme, to není problém, že jo, ale to jde o to, že... Ježišmarja, jestli on tam má do 4. Není možné, on se tam moc nenadře. Tak je to kovář, no, to je pravda. Tak Borče, dívej. Proč jsi z Geoc? Ať už to máme z krku. Tak nějaký to železo, no to není špatný. To čo je? Jo, výborný. Kámen! Tak dík, hele. Tak dík. Shop. No nic, no. Tak ještě skočíme do muzea, tady máme jeden ten svítek. Když o to tak přemýšlím, je ta pravda, že moc teďka netěžíme. Ty svítky jsou tady nějak tady u sebe, ale mně se nelíbí, že... Co dělá ta tabulka? Co to je, no. A kam to dáme? A to je tady nějak u sebe, to bych chtěl tak nějak k sobě. Tak to dáme zatím sem. Řekl jsem, že to... Co je? New reward, výborný. Já to udělám takhle, ať to je... Výborný. Neboj Gudíku, mrkneme, já chci udělat tu farmu, nebo tam můžeme rovnou vyjet, no, to je jedno. Jo. A co se chtěl říct, je pravda, že teďka už moc zatěžíme, ale... Oh, no ne. A co je tohle? To bylo ono? Už jsme se naučili trpaslický? Bylo to ono, že jo? No, uvidíme. Jež má to jedno řeknu. No, že vlastně jako mi tak moc těží, takže teďka těch artefaktů moc nemáme, co znamená, jakoby, že sice nějaký občas najdem, ale není toho tolik. Takže asi tak, no. Že prostě už jsme tam dlouho nic nedali, to jsem tím chtěl říct. Gudíku, já nedělat říct, dodělám, až když to máme hotový tu farmu a pak tam mrknu. Tak. My se nechce k tomu potom vracet, víš co, taková rozdělaná práce, ten prd. Tak, tady jsi vynechal. Tady nahoře taky se dívám.
Výborný. Tak, to bychom měli, já doufám, že už tady nic není, ještě tady je samozřejmě nějaký teda... Počká, to je meloun. Meloun! No dobrý, tohle bychom měli, no, tak nějak sfouklí konečně. Co je? A jo, to je kůň. Co si vůbec nevšim, máme tady někde klasickou. Hej, my tady vůbec nemáme strašáka, šumili jste si to. Musíme napravit, všude musí být strašák. Tak, tady máme ještě klasický, jo, ale jinak tady máme už takový ty netradiční, co znamená, že dost pravděpodobně už budeme jeden z osmi, a teď kolik tady mám řádku, ale ještě nám nějaký zbývaj. Je pravdou, že já vůbec nevím, kde se až se na ty další, a to jsem nekoukal. Je to spíš jenom tak asi jako doplnění nějaká kolekce, ale jako není to špatný, je pravda, že to jakoby oživuje trošičku tu hru. A je to zajímavý, rozhodně. Tak. Takže, zbytek kukuřice schovám, ještě nějako prodáme potom, možná už bych to měl začít fakt prodávat nějaký ty věci, co tady mám, hele, melon by se mohli prodat. Co tu máme ještě, nějaký to železo, kámen dom a to je klasika, dobrá, tak to hodím ještě domů. Ano, ty vítám tě. Nečekaně. Tak. A my mrkáte nahoru, mrkáme do toho, mrkáme do těch dolů. A mrká na to nádraží, když už jsme teda u toho. Já se zase nic nedal vypalovat, co? Na to, že tam zase mám nějaký matroš, to je jedno. Tak. No, říkal, že dneska dojdeš, víš, tak jsem tak nějak bral. Hele, je to tady, no. Jestli myslíš tohle kudíku. Tři otazníky, řekl ti to takhle, ne, a co se díval na netu, tak tady zatím má být vstup, tady ten vstup vede do nějakých bažin, já ti to řekl přesně, co to je, ale o těch trpaslících, nebo o těch jablíčkách, co by nám potom sbírali tu úrodu, tak oni jsou ovlivnění tady tímhle. U toho Vizarda, co je žije v tom kouzelném lese, nebo ne v tom kouzelném, ale u toho kouzelného lesa, tak on by potom měl mít možnost odkoupit tady tu chatrč s těma jablíčkama. Jenže ona ta možnost zatím není. Já zase dočetl, že jediná možnost, jak si tady to odemknout, je, že tady potom mi bude nějaký týpek a my taky u něj něco uděláme, teďka nevím přesně co, ale sem nevím, jak se přesně dostat, jestli dělat nějaký úkolí, fakt nevím. Je pravda, že my tady máme, dostali jsme tady ty náhodný úkoly, což tady nám teďka už někdo přesně říkal, aby se na ně udělali. Ale jaké Mr. Quiary, co se kraje, každopádně máme položit 10 řepky, nebo řepí, do Majorové lednice, já nemám řepů, že jo. Ani nevím člověče, kdy to roste, takže asi tak. Jo, a tomu trpaslíkovi jsme chtěli ještě. Tak fajn, jak to je fajn. Gudíku, to je rozhodně ne. Tak, my se si to zatím trpaslíkem. Cože? Jedno dne mi řekneš o tom BB Rage, co to zkra je? Jak má to za slovo, já nevím anglicky! Který nazýváš mlíkem, já teďka nevím, co to je BB Rage, jestli... Dobrotou, nebo já bych to tak odhadoval. Ne, tohle slovo já znám. Slovíčka, asi by se měla doučit. Nápoj vyloženě. Jednoho dne mi říkáš o tomhle nápoj, který mu říkáš mlíko. Neboj se, všechno bude. Tak co prodáváš, kámo?
Ty vole, ale celkem dost to prodává. Life Elixir, jasný no. 2000, jako my si nějaký můžeme vyrobit případně tohle, ale... Prodává bombičky. Mega bombu prodává za litráka, no tak to jako to není špatný, no jako je to drahý. Ale my se můžeme vycraftit, jo, takže zatím jako nic jako nepotřebujeme. Ale je fajn, že to prodává. Jako za litr, not bad, no. Jako kupat to asi nebudu. Co je tohle? Hele, tady máme další z kolekce, děláš si srandu? Jasně, že beru. A jasný. No, tak jako není to špatný. Není to špatný. Díky moc, Borče. Předpokládám teda, že to, že taky jiná bitka určitě se bude měnit. Je ta, musím uznat, že to byla celkem dlouhá doba. Než jsme, já jsem si mohl vzít nějaký ty zbraně, že bych je prodal, že? Dlouhá doba, než se nám povedlo konečně toho trpaslíka odemčít. A pokecal si s ním, takže asi tak. Tak, co ty prodáváš něco, to nebudeš prodávat nic, jo, nový, jo. Ne. Dano, vítám tě, vítej. Tak, co tu máme nového? Nemám tady nic novýho. Jako dost toho máme už splněný, jo, takže to jako... Dust Spirits. Spire, ne Spirit, Spire. Já to ani vyslovím. Sprite. Sprite, ano. Tady máme zabít 500, no, jako uvidíme. No dobro už. Nevím jak je to s tím nádražím, nevím jak je to s tím vstupem tam. Jestli fakt se musí nějak odemčit určitým způsobem. A uvidíme jak to bude s tou hřepou, protože tady sice máme za úkol, protože tohle jsou náhodný úkoly, kterými prostě dostáváme. A... Zatím jsme nějak plnili a já si myslím, že to je bez tak ono. Že to je bez tak ono. The Wizard, krát blablabla. Tak Irinu bar ti dávat nebudu, Borče. No, uvidíme. Něco ještě tak splníme, každopádně já si myslím, že to jsou ty úkoly tam zrovna napsané, které musíme splnit, aby jsme se k tomu dostali. Já nemám řepu, ani nevím, kdy se pěstuje. Tak, zajed si dolů, to je úkol žádný není. Tak. Čověče, Dano, já jsem tady musel vzít kukuřicu a bez tebe. Víš, jaký to bylo utrpení? No nic, musel jsem si poradit, že jo. Nedá se dělat. Tak tohle je další do kolekce. To je výborný, výborný. Už máme další dva nový. Uvidíme kolik... Asi kolik ještě zbývají. 8 má jich být. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jich máme. No, takže nás zbývají dva do celé kolekce. Nevím, jestli to bude nějaký reward. Asi ne, hele, ale jako jde mě o to... Že to je klasické, no. Tohle klasické. Co? No, jestli. Asi ne, ale jde mi spíš o to, aby se to měli třeba tak nějak hotový, protože to vypadá zajímavě a celkem si mě líbí, že ty kolekce tady jsou těch strašáků. Každý něco sbírá, že to se sbírají prostě strašáci, to je jako, proč se krade. No jest to. Tak Adam asi něco vypálit, mohli by se tady něco vypálit, už tady mám zase nějaký ty surky. Tak. 43, ale potřebujeme. Škoda, že má nemáme furt to iridium, no mě štve celkem. Jako samozřejmě by se asi dal někde sehnat, ale... Dokud si ho nevykoupem, tak se mi do toho moc vkládat nechce. Tak, dobrož. Toho bychom měli. Takže jdeme se vyspat pěkně. Já myslím, že teďka bude hodně peněz, protože my se o něj o toho prodali, takže...
Na to jsem zvědav. V klidu a ty, v klidu. 31 litrů jen tak z fleku? To ne. No, to se potom dává trošku jinak už. Litrů. No ty vole. Co s těma penězma budu dělat? Možná si budu kupovat to iridium. Nemáš vůbec zač? Tak jestli jdeš na to, jak se měj. Tak. Tady vezmu mouku. To uvidíme rovnou do prodeje. A chce to, nevíte nikdo, když se pěstuje ta řepa. To by mě zajímalo. Já jsem si vzal svoje nástroje. A gudíku. To bylo nezbytný, ne? To určitě bylo nezbytný. Tak se to chtěl říct. Zase v klidu. Máš 150 tisíc, ale když nedá ani diamant. Dano! Se zbláznil vás. Jeden celý diamant. Jaro. No asi o gudíku, ale tak uvidíme no. Tenhle quest asi teda dřív neododěláme no. Jako ne, že by šlo o tolik, ale taky by mě to zajímalo, no. Jinak, já jsem se chtěl podívat na ten Oilmaker. A my se jeli pro ty hardwoody, co? No my se to stejně nestíhali ani. A je pravdou, že ten Oilmaker tady máme na Majorovi. No uvidíme, a jo bacha. No aha, tak to potom jo. Ken chce Starfruit, dělá si prdel. Že je to drahý. Je ta pravda, že tady ty questy, já jsem některý už se na ně dlouho nevydíval. Už jenom z toho důvodu, že jsem buď na ně nedošáhl, anebo prostě a jsem je nechtěl dělat. Ale jak se dívám, tak nechci, že se mohl dodělat, no. Tohle furt není kde se dá sejít, no, tak to je jedno. Nic, jdeme na to, jdeme, pokračujeme. Tak. Zase mlíko. Počkat, cože? Cože Dano, já bych měl dát na tce diamant, já si zrandu. Kolik by si že vydělávám? YouTube money rozhodně tolik nevynášej. A jo takhle. Já chmel nemám. To je problém. No bylo mi jasný, že jako to vím, že je ten PLPL, nebo jak se to vyslovuje vůbec. Tak, že to je jakoby, že to je pivo. A já jsem se už dřív nad tím pozastavoval, jako sakra, kde to mám sehnat. Výloženě budu se vyrobit, jo. Ta hra je divná. Hospodě se to, ano to je jedno. Tak, jak to vypadá vevnitř, nikdo nebude, a bude, výborný. Co mlíko, dáš mi? Tak.
Když ženy se musí rozmazlovat. To je pravda, no? To je... V tom ti oponovat nebudu. Ale nevím, jestli zrovna diamantem, hele. Jo, kdyby na to vydělával, tak možná to bude něčím jiným, ale... Kdo v dnešní době, v tomhle státě... No, radši rozebírat to nebudu. Myslím, že každý, kdo aspoň trošku pracoval, tak to zná. Tak. Vajíčka by se mohl ještě dát, ještě tam má nějaký mlíko. Cože, ej, to je pravda. Jasný, Gudíku, to je jasný, no. A ty vole. Když o to přemýšlím, tvoje žena z tebe musí být občas radost, že? Tak. O můj ty bože, máme tady nějakou kukuřicu? Nemáme, co jste to sbírali teďka, hnedka, jako včera, minulý den. Takže to asi nic nebude. To je jenom dobře, věc to nechci zase sbírat. A ty peníze nebyly marný, Možná se mrkem dolů, to má čili papričky, jestli nám to neprodává třeba to iridium, protože by se mohli fakt seriózně nakoupit, aspoň ze pár to. Tyjo, bacha. Tak. Jaký ty rajčata? Sudí vždycky. A mrká je teda dolů, ještě naberu něco do toho magického lesa. Případně musím udělat ten oil maker, já teďka nevím, kolik to mám. A to hardwoodu samozřejmě teďka počítám, takže to bude ještě potřeba zase samozřejmě nějaký nabrat. Aby se udělal ten oil maker, ať to teda aspoň něco máme hotový. Jinak to asi moc dneska nestíhnem, jo. Protože ono jde o to, že já musím počkat, až do Robin mi tady dělá ten barák. A já hnedka potom skočím na další rozšíření, co znamená, uděláme další postup, co znamená sklep. A potom už se bude zase samozřejmě o něčem zase jiným, protože tam zase budu moct ve sklepě narvat do těch nových sudů, prostě, že ty notovou výrobu v podstatě. A to se uvidí potom, no, to se uvidí, protože... Má to vydělávat, takže to jsem zvědav. Tak. Spravíme, a tady ještě spravíme taky jeden. Výborný. Tak hodně mi... A dneska tady nekempí. Dneska tady není. To nevadí. Odchytíme někde jindy. Jde mě o to, no, kdyby fakt prodával třeba to iridium, bylo by to dobrý, bylo by to rozhodně dobrý, protože já bych to nemusel schánět a teďka jako nevadí, možná by mě ani nevadila taková investice, i když to bude asi určitě drahý jak svině. A jo, jasně, teďka vláček, jsem o tom moc daleko. A co jsem chtěl říct, tak by mě nevadilo, jakoby, že do toho zainvestovat, protože se to vyplatí, určitě se to vyplatí, no. Tak. Tak možná si teda zase jednou za čas zajedeme do těch pouštních dolů, ať tam teda zase něco málo naberem. Ono tam sice je, tam není tak moc výhodný, já už jsem o tom mluvil několikrát, ale samozřejmě se tam může třeba něco objevit, co tady jenom nenaberu. A je dobrý si tam občas zajet, když už teda to tady je. Tak, já jsem se měl ještě podívat na stav cena, protože to mě určitě bude docházet. Ale uvidíme, no. Co 14 to máme?
Potřebujeme to, a mám už u toho mít 480. Takže 300, 370 víceméně úplně na pána. Dokdy tam má Marie? Do 4! No tak to nic. Tam když tak potom skočíme, není problém. Tak Robin furt maká, to ať maká, jako to ještě asi pár dnů zabere, uvidíme jak dlouho. A já, mě pak zajímá, jakolik se to rozšíření toho sklepu, no. Asi to nebude zrovna jakoby tak nějak extrémně moc, ale já doufám, že to nebudou další hardwoody, no. Když to je furt jenom dokola, že to je furt chodit se matomo a sbírat do hardwoody. A v poští se musíš dostat hluboko 30. level, je prd, vem si několik hromad kamení a udělej si stupy. Tak do 60. levelu. A to není špatný nápad, to je pravda. A navíc za to mám, myslím, jaký ten questík, ne? No dostaň se do toho, dostaň se 25. levelu. Tam už jde jenom to, aby tam přežil, víš? Jako asi sebou vemu nějaký... Nebo vemu si sebou tunu žrádla, ať teda to stíhám healovat. Ale, no moc se mi do toho nechce upřímně. Ale asi to probudeme, je potřeba tady se trošičku hejbat někam, že jo. A jestli je to tam tak dělaný, že čím hlouběji budeš, tím jakoby lepší věci tam budou taky. Tak se to asi vyplatí, asi určitě, že jo. TNT, už je nezapomenu. Tak jo, tak jsme rozhodnutí, skočíme tam asi přímo, no ne hned, ale třeba další den, to by se mohli, že? Já si jemu zlato. Jemu si zlato a uděláme si trošičku z bombiček, no tak tohle bude prdel teda. Ne, že by se mě do toho nějak extrémně chtělo, ale je to, říkám, je to potřeba. Moc jich asi jenom uděláme, co zakrát, tohle vůbec, to je jedno. Já se omlouvám. Tak. Kolik to uděláme? Uděláme to všechno, když tak dokoupíme další LED esenci u toho Krobuse. A uděláme teda to. Čím hlubší, tím víc iridia. Tak v to doufám. Já vůbec nevím totiž, jak je to dělaný, už jenom z toho důvodu samozřejmě. Už jenom z toho důvodu, že vlastně tady se můžeme v těch klasických dolech, tak je tam výtah. A já předpokládám, že tady v těch jakoby poštních dolech, takže to je vlastně, že to je nekonečný. Já si totiž myslím, že ono, nebo asi tak bude určitě. Že čím už bude, tak tam tím to furt bude obtížnější a možná tam bude se spanovat víc surovin. To nevím, to je možný. Ale říkám, je to tam hodně těžší než v klasických dolech, no. Čím víc proškodní víc Adidas, no přesně tak díku. Vietnamští spoluobčané by souhlasili. Tak. No i zase schovám zpátky. A říkáš ta kameny, jo, tak uděláme si vstupy. Naštěstí ho mám celkem dost. Já si, že to sežere stovku, ne, jestli se nepletu. No počkej, ale je to budu brát po levelu. To by znamenalo 600 kousků kamene, jenom na to, aby se dostal do 60. levelu. A nebo? Co je vůbec tohle to? Place it on the ground to create path or your spell. To je jako, že se propojí ty, co mě říkej. Já to možná překládám špatně, ale... Dobře, tak takhle to... Tak to nefunguje, jak jsem původně myslel. Já můžu vykopat díru, vole. Co to je? Ach jo. Ahem.
3000 kamená 30. level. Jo, až patě počítám, ještě ke všemu. No ty vole, tak to nemám šanci udělat. No jasný, no. Aha, tak to asi nic, kámo. 3000. Kamene, já kamene neudělám další, že jo, jak to říká Dodoza, jako on mi maká to. Ona mi maká na baráku. To asi nic, ale. Já se s dovolením napiju, mám sucho v krku. Jo, dobrý. K čemu je tady ta sranda vůbec? Place on the ground to create... Polož na zem, to... A jo, to je to, já jsem kretén, vole. Nic, pojďem. To je hliněná cesta. To by mě mala padnout. Nechápu, proč se dá teda vykopat. To je to, to mi řekněte. Tak, no, nádhera. Až ho má otevřený, ale nemá ponuku výstavby. Počkej, to ne, Dodos Game. A víš, co ona to prodává? Robin, to je ta prdel. A já to prodává Robin Dodos Game, já totiž, já bych to neměl od koho koupit. A jestli, že ona maká na baráku, tak to ne. To se mi nějak nezdá, ale. No jako s tímhle kamenem jako já s nikam nedostanu, že jo, to je pravda. Takže buď to ještě počkat, než dodělá ten barák. Což asi vypadá nejlíp. A nebo to budeme muset udělat nějak jinak, no. Tak co dáme přepálit, co dáme přepálit, čo mám málo. Ještě tam dáme železo. To se bere 5, takže asi tak nějak. A dáme si měť. Kdybych teďka probil farmu a nabral nějaký kámen, tak to rozhodně nebude tolik. Dobrá, máme 7 večer, takže já se jdu vyspat. Aspoň to zkus, možná to prodává, jdeme. No tak to jo, Dodos Game, ale já vůbec nevím, hele, já vůbec nevím. Nevím. Protože tohle se mi nějak nezdá, protože oni, to je aj problém ten, že když jde Robin právě třeba na tu jogu, tak ty si tam taky od ní nemůžeš v podstatě nic koupit, jo. Navíc ten manžel a tohle oni tam většinou ani nebývají. Jako nechci kicat a nějak se mi to nezdá, co je? Living large! A je bacha, Robin pravděpodobně už dokončila baráčisko. No jasně, že jo. Do prdele práce! Nevadí, no. Posunem. Já tam kalendář, ale... Ježíšmarja, budu se... Já jsem viděl, že jsi nějak rozšířila kuchyň. Já jsem mi to nebo si jak rozšířila ložnice. Ty vole, ona je na józe, no to máš pravdu. Ty vole, bordel jaké jsi. Na, dívej. Ty a ty máš furt stejně mě malý pokojček, tak to jsem celkem rád. No nemáš vůbec záď, hele, já tohle budu si posunout, ty vole. Co jinak, jak se máš? Jo, já si už mi říkal, ještě něco, jo, pusinka, výborný. Já ti to posunu, jo, dám ti to sem. A tohle dáme se, co? No jo, gudíku, a to je na prtele. No tak se tam nevydáme hnedka, protože já potřebuji kámen. Není problém ho odkoupit, ale jak říkám, kam dáme televízu?
před postel. Jo, to je pravda, bych mohl, no. Počkej, ale. A jak to děláme s tou televízou? Co, kam mu dáme? Ona nejde otáčet, ne? Jestli se nepletu. Ona nejde otáčet, je na prk, bych to dal takhle. Se moc nelíbí. Jak bych to dal? Sem. Teď ten obrázek ještě zrušíme. Dáme ho taky nad postel. No, to vypadá celkem dobře. Medvěda dáme vedle postele. To aranžování, to je hruda. Tak, tady odděláme torčku, ať nevypadá tak blbě. Postel, to vyzuráme sem. Teď ty hrací srandy trošku posuneme. Ježišmarja, jo, skrz zeď, ty vole. Tak, tohle ty hrací srandy trošku posuneme. Já strávím celý den, jenom tím, že si budu hrát v baráku, a to je výborný. Tak, výborný. Zase záškup, co se to dneska děje. Tak. A nic, bedinky posunu potom. No, tohle by šlo, nevypadá to sice. Proč to tady tři postele, ty vole? Tak moc? To je trošku moc, ne? Těch postelí, nebo? To je fajn, tady máme dokonce tohle, staršáka. Skeletona, ten si ho dáme sem, takhle. No a tady uvolnilo se spoustu místa, to je pravda. Tři děcka to ne, to je moc na mě. Dvě maximálně. Tak, no jo, ono zase úterý, ty vole. Já už to vidím, jako, a za chvilku přijde lidi, jo, víš, jako, já bez ty děcka, chápeš? Nope, nope, nope. Ne, když jak uděláme, že jo. Když jak uděláme. Dano, já bych spíš řekl, že pokud budu mít děcka od narození skeletona to, kostlivce v podstatě to, v pokoju, takže si spíš na něj zvyknou. Neřekl bych, že by se obáli. Jo, když už by se s tím setkal, tak jako víš co, to bych chtěl počkat do nějakého určitého věku. A pak jim mohl tam dát. A ještě aby to vydávalo v noci jaký zvuky, ty vole. Ty, abych byl dobrý sadista. Tak. Nebo ještě líp, tady jim mám tam toho kostlivce. Nechat ho, ať vydává v noci zvuky a pak tam jenom nalítnout s nějakou maskou na ksichtě. S tou skeletoní, nebo co jsme to měli. Ty vole, no to už by bylo trošičko psychiatra, no. Tak. Výborný. Protože neděláme žádný džem. Tak, výborný. A co myslíte, mám jít zkusit zajít teda za tou Robin? Ale říkám, ono to asi tam nebude. Jako je 100%, že tam teďka nebude, ale že by mě to prodal někdo jiný, to si mi fakt moc nezdá. Ne, že nelíbí, ale nezdá se mi to. Tak. Máme se na pofarmě. Ježiš, zase kukuřica. Dano? Očekávám tvoji spolupráci. Já vím, Gudíko, že na Joze, teď jsem to říkal, možná jsem to nedořekl. Že by mě to prodal třeba tedy její manžel. Ale ne, to je blbost, to se mi, Dodo, to se mi fakt nezdá. To se mi fakt nezdá. Protože ona tam se většinou za pultem, mám ono, to na to by se přišel dřív, podle mě.
To je dobrý, že Dano, jak tady Gudík úplně rozkazuje. Jak se snaží. No jo, no, tak. Co se dá dělat, že? Ježišmarja, jsem nechtěl. Tak on je nějaký tore, on ten její manžel nějaký výzkumník. On tady on něco to, on furt chodí k té vodě, kde si co si a formá u sebe ten sešítek, co si zapisuje. Takže nemaká, no, to je pravda. Tak. Teď jsem si úplně vzpomněl, jak jsi o tom mluvil Gudíku, na to jedno video, určitě jste možná taky viděli. Tak jeden často koloval po internetu. O tom přičmoudlým spoluobčanovi, který dělal video o tom, jak se mu nechce pracovat. že je v práci a že ho to nebaví, že mu to vůbec neutíká. Mě s ním podiví. Dozvím, ale to je spousta lidí, kteří jsou tady trošku tak nějak jako zvláštní, ale tak jako chápeš. To jo, Dano, ale víš co, že on ani jakoby nepomůže, třeba to je Robin. Navíc, když se podíváš, tak Robin prodává v obchodě. Plus ještě tady maká, co znamená, ty si od něj objednáš nějaký jako výstavbu, nějakého baráku, nebo nějaké přístavby, to je jedno. A jediný, kdo na tom pracuje, je prostě Robin. A navíc ten obchod je potom volnej. On kdyby chtěl a hnul trošičku tu svou prdelí, tak když už nechal svou manželku, tak buď to by makal na baráku třeba, který by se třeba rozšířoval, nebo výstavba, nebo něčeho takového. Jako zhoře by to asi nespodal do tého práce, to znamená asi by měl problém s tím, že nemůže pracovat. Ale i tak do prdele. A nebo když už přitom hodně blbím, tak by nechal třeba Robin makat, ale prostě on by byl aspoň u toho pultu, že jo, tam mu ho nic neukousne. Jenže to ne, vole, to je prostě, to je horší, jo. Nedělá vůbec nic, zdravíte kamy, vítej. Já řekl jsem třikrát sláva, ale třikrát vítej, ale víš jak. Věci jsou nepraktičtí. Věci, já ty věci myslíš. A no jo, no, tak jako... To je... Že jo, bydlí na venkově, v podstatě jako by má Robin... Prostě Robin má stavarskou společnost, bych to jako označil. A on je ani nepomůže, jo, to je hodně blbý. Tak, dobrý, to bychom měli. Já teda ne, že by se na baráku jak předřel, ale vzhledem k tomu, že žiju taky v rodinném baráku, tak vím, že občas je pro hold potřeba trošičku, aspoň trošičku té práce na tom, no. Ale tak samozřejmě to je vojenčem úplně jiným, jo, tady se samozřejmě baví o tom, že prostě on místo toho samozřejmě, aby třeba občas pomohlo, tak prostě radši bude venku si zapisovat něco do toho svého sešitku, jako. Neříkám, že to je špatná práce, jestliže něco nad něčím bádá, ale jako... No už ho necháme vejít, kašu na to. Tak já se ještě podívám po farmě, ale to už nic nebude. Nic, asi se půjdeme vyspat. Půjdeme koupit kámen. A uděláme si ty vstupy. No tohle bude prdel, no, protože já budu potřebovat, nebo respektive potřebuji několik staků toho kamene.
abych do toho, abych se někam dostal vůbec. A rovnou ten kámen, no uvidíme, když tak ho kopíme přímo na místě, tak kašlu. Na rozšíření toho baráku, no, ještě o ten sklep. Tenhle barák je mnohem hezčí než moje stará kabina. Váž, jakoby, nechybí mi. No, až na to líč, že jsme to teďka rozšířovali, jo. Pokud jsi jsi nevšimla, tak ten barák se tak trošičku už zvětšil, jenom tak jako nenápadně. Tak, já... Skočíme tam dneska. Kdyby se vykašlal na farmu. No, uvidíme, ještě skočíte za zvířatama, případně tam skočíme netka potom. A ona tam oceně ta alkoholička až od 10, takže to oceně dřív autobus nejede. Dodo, já doufám, že co nepozdějíc. Žádný dětka nepotřebuje. Ladový krky do baráku, sakra. Tak už se líbí barák. Několikrát mi řekla, že vlhká. Já bych to taky neviděl na nějak extrémně dlouho, no. Tak. Tak, už máme všechny zvířata, co jdou. Počkej, cože? Líč za to, nechtěl bys dítě, Gamels. Ani ne, líč, tak to máš smůlu. Ne, tak to ne, ne. Jaký to zahýbání? Ej ty vole, já si to prostě představil, jak prostě, že jo, líč za mnou dojde. Gamels, nechtěl bys nějaký to děcko? A prostě, že jo, tam určitě na výběr, jestli jo, nebo ne. Já řeknu, že ne. A já už vidím, jak prostě bude jaký třeba nějaká chybka nebo něco takovýho. A ono pak přijde, že je těhotná, ty vole. Ježíš Maria. Leda by se to tak opravdu zamýšlelo, no, že bude zahýbat. To už je ta další věc. Tak. Něco budu mít pravidla kolegovýho mladá. Se ta prodáška jemu to neřekla. To je hodně blbý, ty vole. Co byl hodně překvapený. Tak, jdeme se podívat na to Robin. Já teda si sebou vezmu... Nezmu si sebou nic. Wait a second. My máme krp! Ne, ten byl tady, ne, předtím. Ten byl napravo, tak nic dobrý, už se slokl. Tak víš, jak gudíku, potrat nebo rána do břicha, taky možnost. Tak. Robin, prosím tě, tebe se na to, to je fakt peklo. Kolik bude stát upgrade baráků? Počkej, cože? This lard can be used to... ...put it like wine and cheese. Vlastně jo, 100 litrů to stojí. Hej, to... Počkat, zatím ne. Víš co? Zatím je akorát... Víš, mě to jsem nechtěl. Shop? 20 za jeden.
10, 200... No ty vole, 2100... To se poseru z toho. Vzhledem k tomu, že mám jenom jeden stack. No, výborný no. Je to jak rychlejc? Jako vím, že se shiftem to jde po pěti, ale tak no. No jo, tak to jo, ale víš jak. Furt je to rost. Tak máme 3000, 3000 kamene. Navíc doma mám ještě stack, takže 4000. Já ještě vemu jeden. A skočíme si aspoň do té třicítky. Tak. Vlastně už do 40. Musím do 40. Jestli počítám dobře, jo. No. No, jde mi nějakou radost. Víte, co je nejhorší? Já to vyšu pouze jednou. Tohle akce aktiv... To mě poser. Tak jasný. Dobrý, za 3 dny by to mělo být hotový. Dobrý, díky moc. Já jsem zase spadl pod stovku, což o to, ale, dobrá, víte co, já tenhle den tam ještě, on zase není teďka od 10. Tak nalítnem tam rovnou, mám dost jídla. Tohle si necháme doma a jídla mám celkem dost. Naberem boosty, co můžem, co znamená, vypijem kafe. Tohle si dáme až potom. Jídla máme podle mě celkem dost. Tohle je dobrý, tohle je vyloženě dobrý. Tak uděláme si teda nějaký ty vstupy. To se dělá po jednom, to si děláš prdel. Kudíku. No uvidíme, jako já chci do toho jít taky, víš co, ale jako tohle peklo celkem. To já než se někam pořádně dostanu. Dan Rexy, vítej. No, tak jo no, tak jeden stack si tady necháme, tohle by mělo stačit, aspoň se kam dostanem. Jídla máme celkem dost a jdeme na to. Já vám říkám, jestli já se dostanu do toho 40. levelu a potom tam chcípnu, tak asi ukončím celou sérii Stardew Valley a vyhodím počítač z okna, protože... Ty vole, taková investice. Jdeme na to. Co máme? Máme všechno, ať se musíme vracet. Stupy máme. A megabombu máme. 20 jich musí stačit, stejně to se nevypotřebujeme. A jo, stupy taky máme. Dobrý, jdeme na to. Ne, říkám vám, jestli chcípnu, já bych to asi musel to, já bych se na to asi vykašlal, poprvé bych se na to vykašlal. A udělal bych to, že bych prostě to neuložil. Protože... Tak jdeme na to. Není čas se zdržovat. Bude ale strašný, já budu muset dělat jednu za druhou, on ty vole. Tak jdeme na to, já to asi vůbec nebudu zastavovat. Ty vole, kdyby to šlo tak pořádně aspoň. Kdyby to šlo aspoň pořádně, jako to by dělal po jednom ty vole, je poser.
Tady co to bylo nic, jakože bych to jenom tam házel, ne, okej, no, tak já jsem to stejně nechtěl udělat, to je jedno. Tak v kolikáce jsme? Desítka, to je furt málo. Alexíku, what the fuck? Rexi, jsi v pořádku? Tak. Já to viděl, to poseru a uvidíte ten největší rage quit, který jste ještě neviděli. Jasně! Tak. Kolikátka? 16. Nechce to minimálně tu 30, no. Je dobré, že se to celkem pauzuje, takže sice nějakou hodinku jakoby tady strávím jenom lezením dolů. Ale pak už to bude celkem v cajku, si myslím. Musím si trošku pohnout, no, to tady nestrávím celý den. Tak. Ještě s tím přeskakujícím kolečkem, to je fakt neuvěřitelný. Tak 27. Tak. Už se to blíží. Ty vole, jestli se mi ta investice do toho vyplatí vůbec. Ticho buď kavý, já mám radši vlastní vstupy. If you know what I mean. 33. Dáme tu 40 a jdeme na to. Případně si necháme třeba nějakou rezervu, kdyby jsme byli někde staknutí. Což by se taky mohli teoreticky, takže to udělám asi. Tak ze 2, ze 3 si nechám. Tak, a jsme na koncu. Tak, ještě dva si nechám, třeba kdyby náhodou, případně to využijem potom. Tak, 39, pojď, a jdeme na to, a doufám, že to bude tuna, jinak nehraju. Tak, jedem, a všechno je moje, na co se podívám, to je moje, to je vstup, výborný, a musíme valit, protože já to potřebuji pobrat co nejvíc. Tak tady už nic není. Stupy napravo, tady už nic, a tyhle si tady nic nebude, ty vole. Já se naseru. Kolik jsme vyhodili za ty kameny? Jakých 70k? Ty poštní doly se totiž nějak podle mě vůbec nevyplácej. Omnigod, to je dobrý, to je fajn, tak tady už nic nebude. To je ten skeleton, táhni. Nech mě. Kašu na tebe, nemám tě rád. Tak, brouč si zase někdo zabít, OK. Netopejr. Tak, gold orečko jedno, výborný, se nevyplatí vůbec. Tak, viděl jsi 120 díru, OK. Tady diamant. Diamonds! Ale vstup, výborný. Už máme půl druhý a zatím jsme tady zenašli. Hele! Ne, že by to bylo nějak vzácný, ale hodí se to taky. Celkem dost. Ed Crystal. Na ty základní mašiny, no. Ale jinak vůbec. Tak, pojď. Hele, Iridium Orečko. Výborný. Uhyní a zemři, tak hlíde, když tak mě hlídejte životy, znáte mě. Ale tohle si budu hlídat jako prase teďka, protože jestliže fakt zemřu, tak jako... Ne, já bych to asi neukládal. Nebude mě vadit, když tady
nebo bude mě to vadit, ale neudělal bych něco jako, že třeba tady ještě nic nebude, nebo to bude málo, že bych to vyresetoval. Na to já celkem kašlu. Ale, ježišmarja, já si já chcípnu. Ale jestliže tady třeba to nic nebude, nebo jak bych chcípl, tak bych to asi musel, já bych to nedal. Do prdelele. Tak. Ten brouček. Tak vstup tady už máme, 2.40. Tak, iridium. Nedíval se asi, Gudíko, nedíval. Tak, vedle, děláš si srandu. A mezi náma, tak co jsem tady byl, ale naposledy jsme taky, myslím, tady byli v tom bočním dole a dívali jsme se, jaký budeme štěstí. Tak i tak tady nic toho, moc toho nebylo, člověče. Já bych řekl, že tady je to fakt ovlivněný tím, jak moc hluboko seš, no, ale taky možná je to. Guňko, nejde bejt, sakra! Já se tady snažím makat co nejrychleji zmůžu, abych se dostal co nejdál, mám 3 iridium horečka. Tady jsou další, ty vole, jedem! Do prdele práce! Dobrý. To by neměl řvat. No, to se hodí. Maria, netopejří všechno. Je ty oni dávají jak prase. V klidu. Aaaa, fuck it. Tak, trošku se najme. Já jsem se ani nedal to kafe. Oni asi musel se zhodit a potom teprve jdou rozbít. Kašlám vás. Tak. Zlato, výborný. Wow, s tím kafem to jde nějaká rychlejc. Výborný. A baterka. Nějaká tam měď. To prdele, se tady trošku zasek. Ale normálně to nezabije, to je dobrý vědět, já jsem to chtěl akorát zkoušet. Tady něco dole ne. Kameny. Měď. Tak, tady je rovnou vstup. Ty vole, další iridium, výborný, kolik máme, 5.30. Hej, dávám si to celkem na pán, abych řekl. Celkem si to dáváme, jak dlouho to máme, ten boost? Ještě 8 minut. Tak. A ten není vstup nikde? Ne. Au. To nic není, sakra. Kašla to, použijem vlastní. Hele, jaký to jídlo? A je tady, výborný. Jumara! Tak. 37 mědí, ne? To se nabrali jenom tady, dělá si srandu. Tak se to vyplácí víc, když jsme níž, ale tak jako stálo to dost. Tak, dáme si tady bombičku. Omnigeod, výborný, a díra, ty vole. Ta nás hodí ještě níž, tak dobrý. Ježišmarja, už zase, no tak jo, tak jdeme to. Healthy, dobrý.
A co si mám? Kivka rodku. Ty vole! Co dělá tohle? Lag speed 46 Hz. No vzali jsme to tak, že to sníme. Korak jsme na tom. No to už je lepší. Jedem. A má to cenu tady tohle vůbec procházet, nebo lepší, když tady hodíme vyloženě vstup dolů. Ale oni z nich taky bude i iridium horečko, takže ne. Takže tady zůstanem. Tak pojď. Ty vole, ale chcípni. Ne, já musím vždycky namáčknout ke stěně. Tak. A ty rozsekat na stranu, dobrý. Já jsem plnej. Tak. Výborný. Já vím, že mám zase jistu v klidu gudíku, ale oni dávají taky iridia. To je potřeba. Ok, z něj nic nevypadlo, se divím. Tak. Hele. Jste to prošli kolem dokola, že? Dobrý, tak jdeme dolů. Další iridium. Můžu se tak otravit, to není možné. Další iridium. Kde máme? 8.30. Hej ty vole. Takový iridium run. To si děláš randu. Ne, to kafe hodně pomáhá, já jsem si říkal, jestli to vůbec toho, ale ono to zrychlo jak svině. Tak z toho vypadají ty. Já nám to nemá místo. Potřebuje něco ta artefakt, asi ne, co? Nebo sníme tohle. Čekat. To je zbytečný, aby mě to tady dělal bordel v inventáři. Tak. Devět večír, pojď, honem, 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 honem. Spousta uhlí, výborný. Měď. Na to kašlu. Co se stě... O, ty vole, já jsem se zase, děláš si srandu? Tak. Už ty jsi hnusák, ty vole, možná. Tak, to je jako další skeleton. Kolik máme 55. level, já bych řekl, že jsme celkem dost hluboko. Výborný, to se najíme. Potřebujeme vůbec na něco ten artefakt? Asi myslím, že ne, hele. Tak. A já vezmu, kdyby náhodou, ale myslím, že stejně k ničemu. Tak. Tady nic není, to je za Paulička, dala si srandu. Dvě minuty ještě. Tady nic není, to je bylo, že nic není. To by mě zajímalo, které bych měl hledat vstup, člověče. Tak jo, zlatou sebe, iridium. Nevím proč, ale tam je toto dost připomíná klasický doly, teda jako že vyloženě. No proč, ono to, jako furt stejný design, že jo, furt stejný doly, ale. Už to máme to hry, a 15. vole, hodně dobrý. Jeee, no tak ty jsi tady chyběl, čověče. Můžu přes tebe, jo, vybený. Zbytečně, já tebe budu plýtvat nějaký bombíčky, a tady bych měl place, no co? Tak. Zemřeš. Je, ty jsi taky, tady taky chyběl. Tak, výborný. Já si srandu. Čeká, vás hodím. A rovno tady placenu bombičku. Tak.
Trošku jsem se zranil, ale tak to nevadí. Tak, už má ty tady, pojď. Je to nemožné, tak buď to jsou netopejři, nebo duchové, anebo tady ty potvory. A jako dávají celkem dobré jídlo, že aspoň tak. Tak. 1.40, ty vole, no za chvilku budem muset jít nahoru. No tak teďka rozdrval ne no, teďka rozhodně ne no. Srandu si nedělejte ze mě, dělej, pojď, já nemám čas. No možná bych radši usnul, než abych tady zemřel, ale. Tak, já už teďka ani nebudu brát ty mědí a tady tohle se jenom v rychlosti podívám, jestli náhodou to třeba ještě není nějaký iridium. No, to už nic nebude. Tak. Nic, musíme se vrátit. Za to. Tak, leave the mine. 57 jsme si dali, 57. Not bad. Not bad, ale jako mohlo to být lepší, no. Ty vole, já budu rád, když to stínu dom. Alkoholička bez světel! To fakt neumí zapnout světla, to je takový problém. Jako teďka už svítí, jo? Nebo aspoň tak vypadá, ale... Ha. Můj loajální kůň čekal na můj návrat. To je výborný. Tak. No já bych řekl, že 24, jakožto Iridium Run, byl celkem úspěšný. Ačkoliv jsme si to dneska teda trošičku otáhli. Wow. Jo, já si myslím, že jo, Gudíku, já si myslím, že jo, sice jsme utratili taky nějaký 60, já si pak musím podívat, kolik to Iridium normálně stojí v obchodě. Ale 24 Iridia, jako to rozhodně, i kdyby stalo jedno třeba jedno orečko a 4000, tak... Rozhodně je lepší, když jsme to takhle natěžili, jako mnohem líp se to vyplatilo. Plus samozřejmě nepočítám 31 goldů, 98 mědí, 31 železa, 27 uhlí. Jako já myslím, že jsme to nabrali celkem dost, no to se musí nechat. Nedá se koupit, a ty jste říkal, že jo, nebo se to někdo tvrdil. Jestli zase kecal. Tak, jo, ještě kvart samozřejmě, tak, zbytek si hodíme dom. A ne, jsem, ne, jsem. Ty Earth Crystal, já jsem dával semhle, že? I víte co, mě by se mohlo, jak na to bude reagovat líč, ale jenom pro tentokrát, navíc ty diamanty tolik nevynáší, takže mě to ani nějak tak moc bolet nebude, ale. Jo, aha, tak nic, tak je to tam další den. Zvědavý, co bude říkat na diamant, jestli vyložení tam bude něco lepšího, nebo jestli jenom jako whatever. Dík za dárek. A jo, bar se dá celé koupit. No tak to potom jo. Tak to je jedno, že jo, tady jde o to, jestli se dá koupit iridium jako takový. Tak, uložíme bordel, já teda budu se zalomit, jo. A budu rád, to stínu teda. No. 2000, no já jsem byl jenom u zvířat. Dobrý, tak jo, takže tohle bychom měli, já už to dneska teda ukončím. A řekl bych, že dneska to bylo celkem úspěšné, vzhledem k tomu, kolik jsme surovin vůbec nabrali. Takže jo. Takže fajn. A jo, takže uvidíme se teda v pátek, samozřejmě zase u Stardew Valley, jestli neproběhne dřív nějaký video. Ale tak samozřejmě není to stream. Takže jo, takže já děkuju, že to se sem dneska přišli, případně pro nové příchozí můžete mrknout na můj YouTube kanál. Samozřejmě, pokud se vám video líbí, můžete hodit odběr. A jo, takže ještě děkuji, že jste se dneska přišli a uvidíme se zase příště, takže čau.